Takže děcka, máte na to čas do pátku, tím pádem celé 4 dny. Pokud to nebude kvalitní, bude to za 5, jasný? Pondělí. Teď si to nějak promyslím, ať už zítra můžu začít pracovat. Nebych udělat ten úkol. Já udělám to zítra, času je dost. Úterý. Dobrá, jdeme na to. Nebych udělat ten úkol. A nebo si můžu zahrát. Středa. Skvěle, už jen pár detailů a bude hotovo. Jo, ten úkol. Čtvrtek. Takže úkol už mám hotový, můžu si něco zahrát. Ten úkol. Sakra. Pátek. Takže ti práci mi dejte tady na stůl. Pondělí. Takže, dostal jsem spoustu skvělých prací, ale nejlepší asi tady Prelixova. Fakt? Hustý. Cože? On? V Relixi? Tvoje práce byla nejhorší. Oh. Zdravím, mé jméno je Prelix a vy jste právě viděli moji novou sketch, která se jmenovala Domácí úkol. Pokud chcete vidět víc, klikněte sem, abyste viděli více sketchí. To je ode mě pro dnešek všechno a arrivederci.